Tak dobrý večer, děkuji, že jste se tady zase shromáždili v takovém počtu, jako obvykle budu na začátku žebrat o peníze, takže pokud se s náma můžete podělit o 20 korun nebo tak něco na pronájem tady místnosti, tak prosím tamhle do městičky na stole. A ještě než předám slovo přednášejícímu, tak docela hodně často tady máme přednášky o fyzice, takže kdo máte zájem o toto téma, tak zrovna tenhle týden začala na Národní třídě v Akademii věd výstava k 60. výročí vlastně fungování CERNu. Připravovali to lidi, kteří přímo v CERNu pracovali, takže je to určitě dobře připravené. Já se přiznám, že tam ještě bohužel nebyla, ale zatím, co mám ohlasy, tak jsou docela kladné, takže se můžete jít podívat, vstup je tam zadarmo. A myslím, že se dají nějak organizovaně objednat nějaké jako prohlídky s hlasovým doprovodem, ale dá se to projít jen tak samostatně. Takže když budete mít cestu kolem Národní třídy, tak se tam určitě stavte. Ta výstava potrvá zhruba do konce září, takže ještě je na to dostatek času. Tak. A dneska máme téma veskrze humanitní, vlastně bylo načaté na začátku léta. Pan doktor Jan Hlaváč bude vlastně povídat o politické korektnosti. A nevím, co se stihlo minule, protože jsem tady bohužel nebyla, takže abych nemátla dál nějakými řečmi, tak předám slovo a děkuju. Já myslím asi, že mnoho lidí tady nebylo, tak já to rekapituluju, o čem se mluvilo. Vím, že nejste z velké části možná většinou humanitně zaměřený. Tak já z toho vycházím, že asi vám to moc neříká, ten pojem politická korektnost. Vlastně to se týká hlavně tedy lidí, kteří pracují ve společenských vědách, kteří se o to zajímají, a nebo jsou publicisticky činní. Tak. Jak se asi setkáváte jako běžný občané s politickou korektností? Někdo mě napoví? Jak se to projevuje? Se to, každýho to musí nakopnout, ale ono to má daleko hlubší souvislosti samozřejmě. To jsou ty otázky. Ano, prosím. Výroky politiků, politici. Ano, taky, ale jaksi týká se to i širší veřejnosti. Je to otázka pojmů a používání pojmů. Prostě každý z vás si jistě všiml, že některé pojmy, které byly zavedené, běžné a považovaly se normální, tak najednou správné nejsou a jsou nahrazovány jinými pojmy. Tak, prosím. No, já jsem právě chtěl říct, že je podstata, že je to pro Evropana nezvyklé, že tatáž věc, když se řekne diplomaticky, tak je politicky korektní, a když tak to není, takže když to někdo řekne nevhodným způsobem. Zrovna ten Bild včera o Zemanovi se vyjádřil neslušně a mohl to říct daleko slušně. Ano, ale dobře, to je potom otázka i být prostý nebo být slušný, ale tady jde spíš o něco jiného, že určité výrazivo, které by se považovalo za normální a slušné, už prostě normální a slušné není. A ty určitá slova jsou nahrazovány jinými slovy. A toho jste si jistě všimli. Ovšem, takových případů je ovšem víc, tato oblast je širší a netýká se, nemusí se ani týkat toho problému, o kterém chci mluvit. No, tak pokud je o oblast, kterou mám na mysli, tak jde o pojmy týkající se společenského života, společenského postavení, otázky žen, otázky menšin. Není to problém český, do českého prostředí to spíš přichází zpožděně, opožděně. Daleko více s tím potýkají vyspělé západní země. Takže třeba Amerika, když jsme, pokud je o ženy,
tak používal se tam výraz fireman a myslel se tím obecně hasič, ano. Ovšem, po náhledu tedy politicky korektních se to začalo pojímat jako diskriminace nebo aspoň nedostatek ohledu vůči ženám a výraz fireman byl přestán veřejně používán, přestali veřejně používat, nahradili ho výrazem firefighter. To se týká žen. Pokud je o společenské postavení, v němčině byl zaveden výraz pro uklízečku Putzfrau. Jenže tento, místo toho výrazu se objevilo asi 6 náhradních výrazů, který měli tento údajně neslušný výraz nahradit, jako reinemache Frau nebo Raumpflegerin a tak dále. Tak. U nás tady změně mnoha výrazů došlo v souvislosti se změnou systému a nesouvisí tedy přímo s problémem, o kterém chci mluvit. Ale pokud jde o problém politické korektnosti, objevil se nám tady pojem, který nahrazuje starší výrazy. Starý člověk, důchodce, výrazem senior, který má být údajně slušnější. Ano. Jak jste se všimli, z velké části jde o nahrazování původních tedy českých slovanských výrazů slovy převzatými ze západních jazyků, mající většinou původ v latině. Senior znamená prakticky v latině totéž, co v češtině, ale má to být znít slušněji než český výraz. Starý člověk, důchodce, prostě. Teď tady máme seniory. Měli jsme tady výraz poslíček. To je člověk na nízkého sociálního postavení. A místo toho teď tady po Praze pobíhají a pojíždějí kurýři a dokonce messengeri. To je přímo tady ještě nepočeštěný latinský výraz. Ano, tak bych mohl pokračovat. Pokud jde o zemědělce, čeština má celou škálu pěkných výrazů. To je rolník, statkář, sedlák, selský stav. Ale nyní tady máme farmáře a farmářské trhy, jako by se nemohlo říkat selské trhy. Dokonce ty sedláci by byli rádi, tedy ty rolníci. Ano, tady zřejmě sem pronikají některé starší reminiscence ze starších dob, ze vztahu mezi městem a venkovem, z dob, kdy tady vládla agrární strana a kdy tady byly určité rozpory, nedůvěra, spory mezi stranami z první republiky. Prostě výraz sedlák není vhodný, nevím, proč byl nahrazen výrazem farmář, tedy z anglického farmer. Výraz farmář se používal zde pro speciální pro zemědělce, který v určitých podmínkách, který v západním světě tedy provozuje tedy zemědělství. Ano. Ovšem, teď se to zavedlo sem a máme tady v Praze farmářské trhy. A takových případů je více. Taky velmi zajímavé je to v češtině, je to určitě politicky motivováno, že se přestal používat výraz vůdce. Jakoby se ten výraz už dávno nepoužíval předtím, než se k moci dostal v Německu Adolf Hitler, prostě vůdce slovenský, vodca, ruský vožď.
na Palackého pomníku, že je napsáno milovanému vůdci Palacký národ. Ano. Doufám, že to tam nezmění na lídr. Prostě z vůdců se stali lídři, žádná strana už nemluví a žádný slušný novin, žádná strana nemluví o svém vedení jako o vůdcích, nebož o lídrech a žádný novinář, tedy ten na úrovni doby, nepoužívá výraz vůdce, pokud nemluví o určité době, tedy druhé světové války, že ano. A nemyslí tím Adolfa Hitlera, případně další diktátory. Je zajímavé, že Německo poražené a postižené denacifikací tuto změnu neprovedlo, žádné lídry tam nezavedlo a používá dále prostě Führer, Parteiführer. Což je, Češi v tomto projevují zřejmě větší snaživost. No. Možná takových případů podivných jazykových změn je více, možná míru napoví. Třeba tady se přestal používat výraz střed téměř. Místo střed pozornosti se říká teď převažuje centrum pozornosti. A já jsem to analyzoval, dospěl jsem k názoru, že Masarykovo nádraží se za komunistů jmenovalo nádraží střed. Ovšem, to, co komunisté udělali s Masarykem, postihlo ten neutrální výraz střed, který přestal být korektní a místo, dokonce plujem angličtiny, mně se to velmi nelíbí, píší novináři, byl jsem v srdci Londýna, v pravém srdci Londýna, a nebo v centru tedy, a nebo v srdci, když to chtějí jaksi oduševnit a emocionálnit, tedy, tak používají v srdci Londýna. Prostě to střed přestalo být korektní a patrně zatím stojí ta změna jména nádraží, původně Masarykova na nádraží Praha střed za komunistů. No, takových podivných změn je tedy více, možná by mě někdo napověděl. Sjezd je kongres. Sjezd je kongres. Kongres? Sjezd je kongres. Ano, ano, to taky tak, no tak jistě, výrazu sjezd používali komunisté, taky výrazu rolník, taky s oblíbou používali komunisté, když mluvili o dělnicko-rolnických vládách a tím vlastně diskreditovali ten výraz rolník, který taky soudruh, vlastně. Soudruh bylo docela hezký slovo. Ano, ještě pamatuju se, jsem četl Robinsona Crusoe, tak se tam stálo pátek Robinsonův soudruh, ještě ve staré knize, která vyšla někdy v roce 1900. Četli jste asi Robinsona Crusoe, tak říká vám, mně se ten pojem pátek, který není tím jen den, ale Robinson tak pojmenoval divocha, kterému zakránil život na tom pustém ostrově, kde žil. A pak už tam teda nebyl sám, pak už tam žili dva. Ano. Modní slovo je taky třeba manažer, že? Nebo top manažer. Ano. To souvisí s tím. Vedoucí používalo se vedoucí pracovníci, že? Místo toho. Tím se říkalo vedoucí THP třeba. Ano, a tady se teď rozšířil se ten výraz manažer, který skoro ten výraz vedoucí prostě vytěsnil. No, tak to je ta jehová stránka, s kterou se tady setkáváme. Ještě jsem zapomněl na výraz, který přímo tady souvisí s tím s tou politickou stránkou politické korektnosti. To je pojem Cikán Rom. To odpovídá to tomu, co se děje v Americe třeba. Nemůžou přijít Černochům
na jména stále měněj, jaksi latinský výraz pro černého byl Niger, ale v Americe bylo pocitováno jako nadávka. Ze španělštiny tam je výraz Negro, že ano, ale ten taky už se nepoužívá, který platí jako neutrální. Prostě stále to měněj a stále to není ono. Pak v Americe používají výraz Afro-American. Taky už se znelíbil ten výraz, tak teď se používá dvojslovný výraz African-American, je to tak. A teďka se používá všechno. Ano, prosím. Je Cikánům Romům. Ano. To je věcně nevýstižné potud, že vlastně Cikáni jako celek, to je několik kmenů, pokud já vím, jsou Cínové, potom Olaši a Romové a ještě jeden kmen. A my jsme všechno zahrnuli pod název Romové. Myslím si, že ty Cikáni, mnoha Cikánů vůbec nevadí nadále, ale ty, abychom neublížovali náhodou. To je taková... Ano, není problém těch Cikánů Romů, ale to je problém bílých mezi sebou. Nepřizpůsobivý je dobrý eufemismus. Že do nepřizpůsobivého může být patřit i nějaký Čech většinou. Může patřit nějaký Čech, ale je to málo. Určitě. A na druhé straně jsou zase Romové, kteří jsou přizpůsobiví. Velmi přizpůsobiví. Jistě, nechci tady řešit romskou otázku. Oni jsou několik kmenů, které se mezi sebou jaksi rozlišují a který spolu vůbec nevycházejí. Spíše je mezi nimi stav, minimálně tedy studené války. Ale na pohled vnější jsou všichni stejní, ale oni se za stejné nepovažují. A je problém tady v Česku vytvořit nějakou romskou reprezentaci, protože to je vždycky jenom, když někoho vyberou, to je jedna věc, jo, tak je to... reprezentace se ukáže jenom jedné skupiny a ty ostatní ho odmítají. A většinou nenávidí, vyjadřují se o něm velice špatně. Pane, čím to je? To je pozůstatek nějakého kmenového společenství, nebo čím to je? No, já jsem o tom kdysi četl jednu knihu o Romech v Evropě. Oni se dělí asi do 30 skupin v Evropě, které jsou od sebe odlišné, tak asi jako třeba slovanské národy. A oni si uvědomují tu odlišnost. No. Liší se mnoha zrazy kulturní jazykově. Zvláštní skupinou jsou ty Olahové, který se nejméně liší tedy od ostatního obyvatelstva. Někteří vypadají úplně jako bílí. Zajímalo mě, jak to mohlo vzniknout. Ano. Ano, oni pocházejí z Ty Olaši to byli řemeslníci. Dělali nebořezy, řetězy, kotle. A jiní zase prostě byli za mě hudebníci. To byla parta, teda, kde už malí prckové tahali starý housle a fídlali s tím. A všichni, celá vesnice byla hudebníci. Ano. Takže tím se lišil. Ano, ano. Ovšem tady Olach se stal téměř synonymem pro Róma, který inklinuje ke kriminalitě, protože v českých podmínkách z těch Rómů právě Olahové se nejvíce dopouští, páchají nejvíce trestných činů. A já osobně jsem uvažoval, jak ta skupina vzniká, když je na pohled tedy smíšená s bílými, tak mě asi napadlo, že v Rumunsku buď se ženy z té skupiny dopouštěly prostituce s Nerómy, nebo ta skupina mezi sebe přijímala zločince a různé vyvrhely z nerómského obyvatelstva, který mezi nimi nacházeli útočiště, takže se smísili značně, takže nemají ty často ty rasové znaky
běžných Romů. A to vydající obyvatelstvům Indie. Indie, ano, z Indie. Možná bychom to mohli vrátit k tématu a neřešit tady jenom ruskou otázku. Ano, to je ta otázka politické korektnosti, ano. Pojem politicky korektní se objevuje v 18. století v různých v jiných souvislostech, než my to chápeme. Mezi válkami politicky korektními, ironicky označovali trockisté své protivníky z řad tedy stalinistů. To byl pojem používaný uvnitř tedy nejednotného komunistického hnutí. Ovšem, tady došlo k určitému politickému vývoji a posunu hodnot, kdy určité názory, které zastávala původně levice, začaly usilovat o univerzální platnost a ve společnosti přestalo docházet k výměně názorů mezi různými směry a jisté názory začaly být považovány za jedině správné. V této souvislosti přišel s pojmem politická korektnost americký prezident George Bush starší ve svém projevu na univerzitě Ann Arbor v roce 1991, kde řekl zhruba toto. Tady jisté směry tady bojovali proti nerovnoprávnosti a proti křivdám páchaným na určitých lidech. Mezitím se tedy karta obrátila a ty určité směry nabyly převahu a dochází naopak potlačování názorů jiných v tomto směru, v tomto ohledu názorů konzervativních. Nediskutuje se, lidé se okřikují, kaceřují. Může to připomínat až hon na kacíře a čarodějnice, jak to známe z minulosti. A především je to problém univerzitního prostředí, a které je na západě nejvíce tady doleva a projevuje se to i v médiích, které jsou také převážně levicové. Ten mainstream je převážně levicový, kdežto široká veřejnost, a což je zajímavé, i nižší vrstvy obyvatelstva inklinují dnes spíše ke konzervativním názorům. Aby jsme pochopili, o co tady jde, je třeba provést určitý tady historický exkurs. Tady minulosti tady působili filozofové Rousseau a Marx. Podle Rousseaua původní člověk žil v idylických vztazích v souladu s přírodou a v souladu sám se sebou a v souladu jinými lidmi. Pak však vstoupil ďábel do tohoto světa v podobě tedy soukromého vlastnictví, původně tedy soukromého vlastnictví půdy. A to ovšem podle Rousseaua pojetí přirozeného práva je v rozporu s přirozeným právem. Soukromé vlastnictví je v rozporu s přirozeným právem. Rousseau tvrdí, že příroda nezná soukromé vlastnictví, tedy soukromé vlastnictví půdy, kdy ty králici si přeci běhají, jak chtějí. Se vznikem soukromého vlastnictví potom tady vzniká nutnost vytvoření takových jevů, jako je mravnost, právo a stát a represe.
společenská represe, aby se ty podle Rusova nepřirozené společenské vztahy založené na vlastnictví udržovaly. Na Rusova navázal Marx se svojí myšlenkou revoluce, prostě podle něho je tedy ďábel v soukromém vlastnictví, tedy výrobních prostředků. Tím, že se tento ďábel odstraní, člověk se vrátí ke své podstatě a nebude potřeba žádného státu a žádné represe. Člověk se bude chovat v souladu se svými tedy vrozenými vlastnostmi, tak jak si to představoval ostatně už Rousseau. Ovšem, pak přišla tedy revoluce v Rusku a zvrhla se diktaturu. Uskutečnila sice tedy ten Marxův požadavek odstranění soukromého vlastnictví, ovšem idylické vztahy nenastaly. Revoluce vyústila v diktaturu už taky proto, že Marx nikde nerozpracoval politické zřízení, které má existovat po revoluční době. On mluvil jenom o diktatuře, která odstraní soukromé vlastnictví a pak už bude všechno v pohodě. Státu už nebude potřeba. Stát může potom odumřít, bude postupně odumírat. Ovšem, pak ta revoluce přišla, byla nastolena diktatura proletariátu, bylo odstraněno soukromé vlastnictví. Ovšem, ta diktatura tady byla a represe tady byla nadále a dokonce i zostřené míře. Prostě tady marxisté doplatili tady na Marxovo odmítání té měšťácké demokracie jako skryté formy diktatury buržoazie a toho právního státu, který tady byl před revolucí, tedy v Evropě, ten byl odstraněn, nahražen tedy diktaturou Lenina, Stalina. A vznik této diktatury vyvolal vznik tedy diktatur, které byly jednak inspirovány touto diktaturou, ale na druhé straně inspirovány strachem z této diktatury. Část lidí, která se obávala komunistické diktatury, přestávala důvěřovat v to, že je právní stát dostatečně chrání a přiklonila se k diktatuře, také k diktatuře, ale jiného typu. Diktatuře založené na vůdcovském principu, kdy veškerá moc, která v tom demokratickém právním státu byla rozdělena, že ona moc zákonodárnou, výkonnou a soudní, byla nyní koncentrována v rukou jednoho člověka, jak platilo v Itálii za vlády Benita Mussoliniho. Mussolini má vždycky pravdu. Základní postulát vůdcovského principu. To nebylo myšleno ironicky. Tady svým způsobem ta diktatura navazovala i na katolickou církev, kdy také platí zásada infalibility papeže. Papež je neomylný. Ta zásada byla formulována v 15. století za dob konciliárního hnutí. To konciliární hnutí bylo poraženo a prosadila se svrchovanost papeže nad konciliem. No, teď si to přivlastnili tedy diktátoři, který ve své osobě spojovali výkonnou, zákonodárnou a soudní moc. A mezi ně tady patřil i Stalin. V které době se papežové stávali neumilnými, nevíte? Že původně vlastně byl podřízen císaři. Ale papež, já myslím, že neumilnost je až poměrně nedávná. Neumilnost papežská je, myslím, až z roku asi 1820. Tady neumilnost. Neumilnost. Ve 14. století panoval v církvi schizma.
To měli vyřešit koncily. Koncily se považovaly za nejvyšší autoritu v církvi. Ovšem, pak došlo ještě v průběhu 15. století, myslím, to vyvrcholilo v době známého nám papeže Pia II. Boj mezi papežem a koncilem. Kdo z koho a prosadil se papež. Prosadila se neomylnost papeže, která vlastně v církvi platí dosud. Hlavní rozprštce, co já vím, mezi západní a východní církví došlo, došlo právě o, mimo jiné o neomylnost, došlo v době, když tady byl Cyril a Metodě. Čili oni odjeli z jedné politické situace a vrátili se do no tady v té době šlo o odlišný výklad do toho, kdo je Kristus. Neomylnost, nadřevenost, papeže a potom nějaká superteologická ano, tady, tady otec, syn, to, dobře, a vy teď tady narážíte na klinické hnutí. A tady jde o vztah, klinické hnutí bylo od 10. století, šlo o vztah mezi církví a světskou mocí. Ale tady otázka infalibility papeže, to byla vnitrocírkevní záležitost. Zda nejvyšší autoritou církví je koncil, či nejvyšší autoritou církví je papež. A prosadila se autorita papeže. A pokud vím, já nejsem odborník na církevní právo, v katolické církvi to platí nadále. Jak je to v jiných církvích, to přesně nevím. Dobře. Takže teď jsme u těch, vrátím se k těm marxistům. Marxisté, když se chopili moci a nastolili diktaturu proletariátu, zvrhlo se to diktaturu strany zpočátku, v Rusku, která potlačila odbory a uvnitř strany potom diktaturu politběra a uvnitř potom politběra diktaturu jednoho muže, který případně to politběro vybil, vyhubil fyzicky, byl J.V. Stalin podle zásady, jak to zdůvodnil Stalin a věřím, že měl pravdu. Kdybych nezabil já je, oni by zabili mě. Prostě to byl důsledek toho, že tady jisté hnutí pohrdalo zavedeným právním státem, jak co by diktaturou buržoazie. Tak ten právní stát, který tady byl, že ano, který navázal na středověký stavovský stát a pak tady od těch revolucí se vyvíjela tady forma právního státu, který dospíval k rovnosti tedy občanů před zákonem. Ovšem socialistické, komunistické, marxistické hnutí tímto právním státem pohrdalo. Svárou buržoazie měl být zničen i tento právní stát. Byl tedy zničen, my jsme to zažili v Československu v únoru v roce 1948. Dobře, ale teď se pomalu se prokousáváme k ty politické korektnosti. V Itálii mezi válkami byl jeden vůdce komunistické strany, který se jmenoval Antonio Gramsci. Ten sledoval vývoj, viděl vývoj v Rusku, Stalinova diktatura, vývoj v Itálii, fašistická diktatura. Já nevím, jestli on si to přiznal, ta Mussoliniho diktatura byla ve srovnání s tou Stalinovou přímo lidumilná. Za Mussoliniho asi v letech 24 až 40, tedy v době mírového fašismu, bylo v Itálii popraveno celkem 6 lidí. Zatímco po ruské revoluci docházelo k masovému vraždění a odhady jdou do milionů obětí. Ten
Nicméně Gramsci tedy byl stalinista a za jazyky tvrdí, že kdyby ho nezavřel Mussolini a nestrčil ho do fešáckého kriminálu, kde psal své knihy. A kde napsal své spisy, které známe, tak by ho dostal nejspíš do drápu Stalin, a kdyby ho tedy dostal do drápu, tak by ho určitě popravil. Takže ten Gramsci tady měl štěstí, že se odstavil ve fašistickém vězení a dožil tak přirozené smrti. On tady zemřel mladý, ale nezemřel z politických důvodů, on zemřel na to, že byl nemocen. Prostě měl důvody nebyly společenské a vůbec už ne politické. A ten Gramsci si tohohle všímal a začal tedy po těmito dojmy začal tedy kritizovat i marxismus. Právě na marxismu kritizoval dvě věci. Za prvé, marxismus, Marxův fatalismus. Podle Marxe, čím rychleji kapitalismus kráčí dopředu, čím rychleji se vyvíjejí výrobní síly, tím dřív ten kapitalismus skončí. Protože tím si buduje podle Marxe pro sebe svůj rob. Prostě budou tady výrobní síly na té úrovni, že musí dojít ke komunistické revoluci. Marx to věděl. On sice neles na horu Sinaj jako Mojžíš, ale on měl kontakt s těmi vyššími silami přírody, tedy on to, takže to bylo jasné, prostě bude tady, musí tady být revoluce a dříve nebo později svět k ní dojde a v těch nejvyspělejších zemích. A tohle Gramsci kritizoval. Tvrdil, že tady žádný takový osudový vývoj, tedy taková ta předepsanost vývoje není, že to je otázka čistě politická, politicko-propagandistická. Podle Gramsciho, pokud lidé nebudou přesvědčeni, že tento kapitalismus, to svobodné tržní hospodářství je špatný, tak tady bude a bude se vyvíjet 200 let, 500 let, neomezeně. Prostě. Čili příchod komunismu viděl Gramsci především v tom, že veřejnost bude přesvědčena o tom, že existující společnost založená na svobodném tržním hospodářství je špatná, že špatné jsou její hodnoty a vštípíte společnosti nové hodnoty. A dále, další věc. Gramsci se nezříkal toho liberálního právního státu, ono chtěl podržet, ono chtěl pouze ovládnout pomocí tedy mechanismů demokratické volby, to, co zrušili právě komunisti a pak selekce politiků probíhala tím, že se vybíjeli, že ano. Že v demokracii se politikové volí a zastali na... Tady nebyl ten mechanismus volby demokratické, že se uchází o místo poslance nebo prezidenta. Prostě selekce probíhala tím, že se politikové obviňovali, že proti sobě konspirovali a ve svých důsledcích se vybíjeli, jak dovedeno do krajnosti. Pokud se nezavřeli, tak se popravili, že ano. J.V. Stalin vybil většinu ty komunistické elity, i ty lidi, kteří měli důvěru, tedy Vladimíra Iljiče Lenina, že ano, všechny ty Zinovjevy, Kameněvy, Buchariny, Kirova dal zavraždit a pak se pustil do armády, že ano. Dobře, to si uvědomil Gramsci, chtěl zachovat tedy demokracii, pouze ji využít pro tedy komunistické hnutí. Ovšem komunisté neměli být konspirativní revoluční stranou, nýbrž normální parlamentní stranou, která bude u moci, když přesvědčí veřejnost,
že její hodnoty, její program je správný a když zase prohraje, tak se stáhne do opozice a nebude válčit. Tak tolik ke Gramscimu. Pro další vývoj tady levice marxistického hnutí směřující politické korektnosti je významný vznik Institutu für Sozialforschung při univerzitě ve Frankfurtu. Tento institut založili dva bohatí Židé, kteří vydělali obrovské peníze na dovozu laciného obilí z Argentiny do Německa, vlastně Hermann a Felix Bajlové, a ty své peníze kapitalisté vynaložili na tady tento ústav, vložili tedy do toho institutu Sozialforschung, který byl tedy marxistický, zpočátku měl blízko k ruským komunistům, když byl, jeho ředitel byl Karl Grünberg, ovšem kolem roku 30 se dostává do čela Institutu für Sozialforschung Max Horkheimer a tito marxisté si začínají Marxovu teorii přizpůsobovat a vykládat úplně po svém, úplně jinak. Pokoušejí se o širší syntézu, tedy Marxe a Hegla, tedy Heglovy dialektiky, zpátky se vrací k Heglově dialektice, zajímá je i Nietzsche a zvláštní oblibu získali ve Freudovi. Freudovi speciálně vykládané Freudově teorii psychoanalýzy, kdy podstatou tedy člověka je libido, tedy zúženě pojímaný jako sexuální put, i když to Freud tak nemyslel. V jejich teoriích je sociální osvobození v ekonomickém smyslu spojováno se sexuálním osvobozením proti přílišné represivnosti tradiční evropské společnosti založené na křesťanských hodnotách, otázce sexu. Prostě sex byl u křesťanů potlačován, jaksi ideálem byl místní život, sexualita byla tabuizována. Učení tady těch neomarxistů, jak tito myslitelé kolem ty frankfurtské školy, kolem toho Institutu für Sozialforschung, jak se jim říká, vedle sociálního osvobození mělo dojít ještě i k sexuálnímu osvobození, tedy k sexuální derepresi. Znamená, že oni vycházeli z toho, že člověk má silný sexuální pud, který je daleko silnější, než ho může uspokojovat, protože ta společnost ho potlačuje. Čili ten člověk měl být osvobozený po této stránce. Ano. S tím začal tady jeden tady vídeňský sexuolog, pocházel tady z, myslím, z Bukoviny východní Haliče, jmenoval se Reich. Ten Reich dokonce zakládal kluby volné lásky. Reich potom ovlivnil tady tu frankfurtskou školu, jak si z níž v tomto směru šli zvláště tedy myslitelé Erich Fromm. A ovšem revoluční nauku z toho vytvořil hlavně tedy jiný muž jménem, který žil asi v letech 1897 a asi 1976, jmenoval se Herbert Marcuse, napsal, jak si už v roce 68-69 tady vyšel překlad jeho knihu
psychoanalýza a politika. Ale myslím, původní název byl Eros a civilizace. Tady u hlavní myslitele, hlavní představitele ty frankfurtské školy byli hlavně tedy Theodor Wiesengrund Adorno a tedy už tady uvedený Herbert Marcuse. Adorno tedy tvrdil, že vývoj jde dialekticky v cikcak kurzu. Téze, antitéze, syntéze, nová téze a tak. Ta syntéza se stává novou tedy tézi, pak zase přijde antitéze a tak dále. To je základy tedy, to jsou principy dialektiky, která je nesprávně spojována, jak se dnes ví, s Hegelem, ale on to vlastně tak postuloval, navrhl Fichte, jiný tedy filozof z klasické německé filozofie. Objevuje se to už u Kanta, toto dialektické schéma, že svět se vyvíjí podle zákonu, jakémsi cik-sak kurzu, téze, antitéze, syntéze, antitéze, syntéze a tak dále do nekonečna. A na základě toho usuzoval Adorno, že společnost, kterou tady máme od osvícenství, která se řídí rozumem a uznává princip výkonu, musí jednoho dne skončit. A hledali k ní tedy antitézy. Dále, v okruhu té školy, hlavně u Adorna, se řešila otázka nové revoluční třídy, která má provést společenské změny, respektive skupin, které jsou revoluční. Měly to být skupiny obyvatelstva, vrstvy, které jsou nespokojené a podle tedy myslitelů francouzské školy tohoto období to už nebylo dělnictvo, které podle Marxe bylo povoláno k tomu, jaksi čisté, neposkvrněné, trpící provést revoluci. Podle tedy myslitelů frankfurtské školy už dělnictvo dnešní má co ztratit, už to nejsou vykořeněnci, proletáři bez vlasti, mají dobré platy, mají sociální zákonodárství, zajištěnou pevnou pracovní dobu, dovolenou, důchody, zdravotní pojištění, podle tedy Adorna, Marcuseho a dalších, dělnictvo už tedy v době, kdy žili už tedy mezi válkami, tedy ve 20. století, už nebylo revoluční třídou, jak se jevilo Marxovi, ale tito myslitelé tady objevovali jiné skupiny obyvatel, které jsou údajně znevýhodněny, diskriminovány. Jak to byli? Oni mluvili o menšinách těch vyděděných vykoření. To byly rasové, etnické menšiny, potom sexuální menšiny, jako homosexuálové, oni brali potaz jako revoluční třídu, a také pedofilové, pederasté. Smějete se, ale strana zelených v Německu měla ve svém programu dlouho práva, boj za práva pedofila, jaksi, právo prznit si svého chlapečka. Ne, to není k smíchu, jako, to tak vypadá. Teď se to, ten Jürgen Rittgen teď se za to omluvil německé veřejnosti a odvolal to. A jako v mých letech ještě to měli v programu. V 80. letech, 90. letech, když jsem byl v Německu, boj za práva pedofilů. A která skupina to byla, jak se nazývali? Zelení, strana zelení. Ano.
A ty. Já vím, tam mám, tehdy byl přece především ten švédský profesor. Ten švédský profesor, teďka mi vypadlo jeho jméno, který prosazoval to, aby se ty komplementární deviace družily vzájemně. Takže to pravděpodobně navázalo na to, že to bylo v našich mladých letech. Ale jak on se jmenoval, já si vzpomenu během. Ano, takže těmi tady tou revoluční diskovanou vrstvou tady byly tady ty různé znevýhodněné skupiny, tady menšiny, ať už tady etnické, rasové, sexuální, také jako takové byly vymezeni i chovanci vězení a blázinců. Jako nová revoluční třída, jako oni to tak vážně mysleli, jako Markuze to tak vážně myslel. A ovšem to jsem nedořekl. A také ženy, které jsou stále tady nerovnoprávné, a studentstvo. Studentstvo proč? Jako, oni to měli chytře promyšlený. Oni nejsou dosud zařazeni do společnosti, studenti. Oni jsou mladí a nejsou zatíženi, jsou málo zatíženi předsudky a stereotypy. Mají poměrně dost volného času a jsou tedy nasaditelní do různých akcí a vyskytují se hlavně tedy ve středu měst, kde se ty různé politické akce, demonstrace, kravály provozují. Tak a ovšem problém byl, že... Lars Ullerstein, jmenoval ten švédský profesor. No, něco mi to říká. No. A dobře, teď jsem ale trošku zapomněl. Takže se sdružuju ve středech měst. Ano. A studentům, oni byli tady tak, jako problém bylo, že studenti určitě nepatřili těm diskriminovaným. Naopak spíše z těch lepších vrstev společnosti, z těch tedy vládnoucích. Ovšem právě tady je významné, že jako mladí lidé mají zájem o sex, jejich sexuální potřeby nejsou uspokojovány. Velmi často tady, aspoň ty tradiční, tady rep, ještě křesťanstvím ovlivněné společnosti, zvláště tady Markuze, jim nabídli pro tu revoluci sexuální derepresi, sexuální osvobození. Což jako svým způsobem atraktivní bylo. Ovšem, tohle, který v frankfurtské škole, ona tady působila ve Frankfurtu mezi válečném období, vznikla v roce 23. Ovšem, v roce 33 se k Německu dostal Hitler, Německu dostal k moci Hitler, a představitelé frankfurtské školy museli opustit Německo. Už tady, už navíc proto, nejenom, že to byli marxisté a zastávali názory, které nevyhovovaly nacionálním socialistům, ale navíc to byli v té době takřka bez výjimky Židé. Takže oni odešli do Švýcarska, do Francie zpočátku. A když vypukla válka, se ten Institut für Sozialforschung přestěhoval do Kolumbijské univerzity, stal se součástí Kolumbijské univerzity v New Yorku. Asi budete znát, asi jste slyšeli. Je to jedna ze známých z pěti těch asi elitních univerzit amerických, které jsou považovány za nejlepší. Že to je Harvard, to je Bostonu, pak je Yaleská univerzita, to je v městě New Haven, pak je ta Kolumbijská v New Yorku, Princetonská v Newark a myslím ještě
je tam Stanfordova univerzita, v Kalifornii, v San Francisku. Že? Tam jsou dvě univerzity, jedna je lepší, mají společnou knihovnu, ale jedna považována za lepší a druhá za horší. Lepší ta je považována za Stanfordova, za horší ta berklíská. No. Dobře, tak tehdy se tento ústav revolucionářů se připojil tedy k elitní, najednou k elitní americké univerzitě, to bylo za Roosevelta, a ti uprchlíci z frankfurtské školy hledali zařazení do americké společnosti, kde prakticky nebyla komunistická strana, bylo tam pár anarchistů a byly tam dvě velké strany. Jedna byla republikánská, jedna byla demokratická. Ta republikánská byla spíš orientována na tradiční křesťanské hodnoty, tedy byla konzervativní, byla tedy spíše konzervativně křesťanská. A ty netypičtí voliči američtí se spíš združovali v demokratické straně, kde se objevovali i volnomyšlenkářští tedy lidé, lidé volnomyšlenkářsky orientovaní, nevázaní na určitý pevný křesťanský světonázor. Prostě byli v tomto směru liberální. Jako výraz liberální se objevil poprvé v době napoleonských válek ve Španělsku v rámci tedy odboje proti Napoleonovi, kdy se ti odbojáři stavěli za vlastní tedy španělský liberální právní stát, tedy demokratický právní stát. A pak si ten výraz přivlastnila jedna tedy z britských dvou hlavních stran, která si do té doby říkala Whigové, na rozdíl od Toryů, ta strana dneska odpadla, začala oficiálně vystupovat jako liberální a tím se ten výraz liberální rozšířil po světě. U nás se stal výraz liberální jaksi totožný s výrazem volnomyšlenkářský. Neomarxisté se zařadili v Americe právě mezi ty liberály a ten pojem liberalismus, význam pojmu liberalismus v Americe úplně tedy ohnuli, takže když se nyní v Americe řekne liberál, tak je to něco jiného než ještě u nás v Evropě. Už se tím myslí příslušník New Left a většinou tedy marxista. Nebo tedy neomarxista tedy. Tedy v duchu tedy té frankfurtské školy. Tak vývoj šel dál, byla tedy druhá světová válka, Německo bylo poraženo a frankfurtská škola i ti hlavní představitelé, tedy vlastně ne, Marcuse ne, Adorno se vrátil tedy zpátky do Frankfurtu s Horkheimerem a tam měli úplně volný prostor pro hlásání svých myšlenek. Po válečném Německu byli potlačován jenom světonázor, který byl spojen, nebo světonázory, které byly nějak spojovány s nacionalistickou, tedy nacionálně socialistickou třetí říší a Hitlerem. Pokud někdo takový názor zastával, tak si musel dávat pozor, profesor na univerzitě si musel dávat pořádně pozor na ústa. No, ale ti neomarxisté tam měli naprosto jaksi volný prostor. A tady pro své působení a pro hlásání svých myšlenek o revoluci, jaksi o jejich vidění světa, bylo tedy trošku jiné než u Marxe. Oni viděli v té době, třeba Fromm,
dva modely moderní industriální společnosti, oba špatné. Jeden byl ten založený na soukromém vlastnictví a na svobodném tržním hospodářství, to byl ten západní, a druhý to bylo ten, to byl ten centrálně řízený tady model, tady, ne tady, tady plánovitě řízené centrální řízení, centrální ekonomiky byly tady na východě, s vyloučením tady z svobodného tržního hospodářství, pokud možno úplně, protože to se považovalo za ďábla, to bylo pro marxisty tady ve východní Evropě ďáblem. Zatímco tady ti frankfurtští tady mezi těmito dvěma modely si hledali nějakou svou třetí cestu hospodářství, pokukovali po Jugoslávii, kde došlo k pokusům v 60. letech o socialistické tržní hospodářství na bázi tedy dělnických samospráv. Ovšem ukázalo se, že to ničemu nevedlo, protože stejně nad těmi samosprávami dohlížela komunistická strana a udržovala si tedy vedoucí úlohu. Takže ty samosprávy byly spíš takové jenom formální záležitosti. Zaměstnanci pořád schůzovali a nikam to nevedlo. Dneska se od toho úplně upustilo. Takže pokud ještě někdo uznává, často tedy v rámci z těch následovníků frankfurtské školy tady názory ty frankfurtské školy, tak často stále hledá ten správný model ekonomických vztahů. A většinou se od toho upustilo. Postupně ta mladší generace se stotožnila s tím modelem, který je sen běžný ekonomický, který je založen na bázi sociálního tržního hospodářství. Tedy asi co je principem tržního hospodářství, sociálního tržního hospodářství. Vychází se z toho, že v tržním hospodářství se ne všem lidem dobře daří. Jsou i lidé, kterým se z různých důvodů i v těchto podmínkách, které svobodného tržního hospodářství může dařit špatně, dokonce i velmi špatně, že se sami neuživí v těchto podmínkách, že jim je třeba pomoci. A jak se jim tedy pomáhá? Pomáhá se jim tak, že stát zdaní ty, co vydělávají, a získané prostředky předá na pokrytí životního minima těm sociálně slabým. Tak. Víceméně k tomu dospěl další vývoj tedy francouzské školy po válce, kde se objevují taková jména jako Jürgen Habermas nebo Oskar Necht, který už tady nebyli židovského původu, tedy čistě německého původu. Ale ještě zpátky ty frankfurtské školy. Jak známo, v letech 50 až 53 jsme tady ve světě zuřila válka v Koreji. A dopadlo to nakonec kompromisem. Ovšem podobný konflikt doutnal v jiné asijské zemi, jižněji tedy od Číny. Sice ve Vietnamu, která Vietnam měl podobné osudy, jako měla Korea. V důsledku tedy druhé světové války a postupu velmoci
tedy vítězných velmocí byl Vietnam rozdělen. Ovšem, podobně jako v Koreji, ten komunistický sever se pokusil ovládnout jich. V Koreji se to nepodařilo. Zasáhli tam čínští dobrovolníci a Američanům se to podařilo rozsekat. Byla to válka za strašný ztrát. Byl to ukrutný mlýnek na maso, ale skončilo to brzy. Válka ve Vietnamu probíhala jinak, víceméně jako celá řada záškodnických teroristických akcí. Američané proti tomu byli nasazeni, ale pokud proti ním nebyly nasazeni regulérní severovětnamské jednotky ofenzivě Tet v roce 69, které potom zničili dokonale. Pokud bojovali jenom proti těm teroristickým skupinám, tak byli bezradní. V podstatě nedokázali to ukončit, i když se vědělo, že za tím Vietkongem stojí jenom asi 15% obyvatel jižního Vietnamu. Vietkong byl dobře militaristicky organizován. Američané tam... Prosím. To byly jakési gerily. Ano, hlavně tak přesně. To byl gerilový způsob boje. Náhlých přepadů. Že? V noci přepadnout, vyhodit do výšky. Stáhnout se zase. Ovšem, tato válka, která se vlekla a nebrala konce, ovšem měla, kromě toho, že stála velké peníze USA, měla politické dopady i ve vyspělých západních zemích. V Americe část tedy levice vystupoval s požadavkem ukončit tuto válku, nemůžeme vnucovat nějakým lidem tisíce kilometrů od hranic Spojených států hodnoty tedy naší demokracie, našeho právního státu. A zase v západní Evropě jaksi neúspěchy nebo zdánlivě neúspěchy USA vyvolávaly vlnu antiamerikanismu, buď jak buď ve spojenectví tedy západní Evropy a USA si často ty bývalé západoevropské mocnosti připadaly jako druhořadé a často tam se u nich objevovala škodolíbá zášť proti Americe. A povzbudilo to i levicové hnutí na západě, které vycházelo právě z ty neomarxistické frankfurtské školy. Vedlo to k tomu, aby začali prosazovat tedy své požadavky, uskutečňovat své požadavky, tedy požadavky, které byly vytyčeny tedy programu v knihách těch představitelů frankfurtské školy, že ano. Že jsou tady takové a takové sociální vrstvy, v prvé řadě tedy studenti, kteří mají uskutečnit revoluci, oni se snažili uskutečnit revoluci. První takové významné studentské hnutí v západní Evropě vzniklo někdy už na počátku 60. let v Holandsku. Ale nebrali se naštěstí ještě moc vážně, už podle jména říkali si provoz. Spíš se snažili jenom provokovat. Ovšem, v Německu radikální studentské hnutí vytvořilo mimo parlamentní opozici Ausse Parlamentarische Opposition, což je zajímavé,
do jejího čela se postavil uprchlík z východního Německa jménem Rudi Dučke, narodil se 1940, byl svazářským funkcionářem v NDR, v roce 1958 utekl na západ a tam se chytil té frankfurtské školy a organizoval její akce, které z velké části směřovaly vůbec proti tomu právnímu státu, který byl v Německu. A ovšem, zajímavé teď je, že kdo se proti tomu postavil, byli sami představitelé frankfurtské školy. Studenti šli za Adornem, odvolávali se na jeho myšlenky, na myšlenky revoluce a co udělal Adorno, když ty studenti byli neodbitní, to byste asi řekli. Adorno na ně zavolal policii. No, Adorno nakonec byl dosti tristný, oni ho vlastně takhle vzali za slovo a dokonce jedna radikální tedy skupina kolem muže, který se jmenoval Andreas Bader, se rozhodla dělat revoluci a první akce jejich revoluci byla, že šli a zapál, protože Adorno tedy kritizoval tu konzumní společnost, tak šli a zapálili obchodní dům. Je zajímavé, kdo to v německé společnosti osoudil. To byli právě představitelé těch nižších vrstev odborářů, dělníků. Já jsem diskutoval o tom s jedním odborářem. A ten mi říkal, kdyby ukradli peníze v bance, tak to chápem. Prostě ty peníze se zase dostanou do oběhu. Ale oni prostě tím, že zapalují obchodní domy, tak oni ničí hodnoty. Prostě to jsou vyrobené věci, jaký to má smysl. Takováhle revoluce, boj proti konzumní společnosti. Jak víme, tady v Německu, jako českému občanu to může být nepochopitelné, od konce 60. let právě působila teroristická organizace frakce Rudé armády, která se snažila uskutečnit revoluci podle receptů právě tady oné frankfurtské školy. Když už tady Marcuse se stáhl do Ameriky a do Německa radši nešel a do Adorno byl těžce otřesen vývojem událostí, k čemu to došlo a dostal z toho infarkt. Tak také, když hlásal sexuální osvobození, tak se mu tam dívka svlékla do naha. Tak jak se s tím měl vypořádat? Ještě době, když jsem působil v Německu, tak ještě němečtí profesoři z toho měli tik, z toho, aby nějak jejich přednášky příliš nerozvášnili studenty. Jako adornovský tik. No. Dobře, většina studentů tedy a pozdějších tedy absolventů se nedala tedy na cestu, kterou šel Andreas Bader, Ulrike Meinhof, Christian Klar nebo Brigitte Mohnhaupt, kteří stříleli potom potentáty, prokurátory, zastřelili generálního prokurátora. Většinou se omezovali potom na vraždy lidí. Významných tedy funkcionářů. Jako poslední byl, jeden z posledních byl zavražděn šéf konsorcia, který prováděl privatizaci východu německého hospodářství. Proto byla zřízena instituce, do jehož čela byl postaven muž, jehož jméno mě již vypadlo a ten byl jedna z posledních obětí, který ho zastřelili právě ti teroristé,
který si chtěli přibombovat, jak říkal Herbeitzubomber, tu lepší budoucnost. No. Ovšem, většina tedy radikálů z mimo parlamentní opozice se nedala tohletou cestou. Nýbrž vydali se na dlouhý pochod institucemi. Jak, proč dlouhý pochod? Oni byli fascinováni maoismem. A Mao provedl tedy v Číně revoluci, tedy spíš válčil proti svému rivalu Chiang Kai-shekovi. A jedna z vojenských akcí byl takzvaný dlouhý pochod, kdy Maova rudá čínská armáda, aby utekla převaze Chiang Kai-shekovců, se stáhla z jihu do severních, z jedné jižní, myslím, ze Sichuanu někam do Kanu. Tam někam do Kansu. Do Kansu, jak je Jenan. Ovšem, oni se vydali na dlouhý pochod institucemi. To znamená, že jejich svůj revoluci se snažili uskutečňovat kariérou. Prostě vydali se do institucí na různá místa, do úřadů a tam chtěli prosazovat své myšlenky, své představy. Jo. To je otázka, jak je představovali. Jak si to představovali? Že to většinou nakonec to skončilo tam, kde to muselo skončit, u obyčejného kariérismu a opuštění těch původních ideálů v mládí. No. Nicméně tady po frankfurtské škole a po tomto období nám tady zůstaly určité hodnoty, které se považují za jedině správné. Tady je, vypočítává je Thilo Sarrazin. To jsou ty hodnoty, které je třeba, pravdy, které je třeba uznávat. Nerovnost je špatná, rovnost je dobrá. Princip výkonu je sporný. Jako, že člověk, aby se něčeho domohl, že to záleží na jeho výkonu a schopnostech. To je zásada tradiční, tedy evropské, tedy společnosti. U Němců se říká šafe, šafe, hojzve, baue. Makej, makej, stavej domek. Stav si domek. Ovšem oni to zpochybňují. Podle nich to je jedna z těch hodnot, zásad, proti které nastupuje nebo má nastoupit antitéze. Dále. Bohatí se mají cítit vinni. Když je někdo bohatý, tak je to podezřelé, protože všichni lidé jsou stejní. A když je někdo bohatý, tak to nejspíš, co se obohatil, nepostil cestou. Je to nějaký hamižník, nejspíš tohle ukradl. Je to téze, která je v této české společnosti nyní s ohledem na určitou privatizaci, která která proběhla určitým způsobem, často problematickým. Toto tvrzení může narazit v Česku odezvu, na odezvu může být populární. Další zásada. Rozdíly mezi lidmi jsou dány výlučně prostředím. Lidské schopnosti jsou dány výlučně výchovou a vzděláním. Popírá se tady nějaký dědičný prvek. Dědičnost. Mezi národy nejsou kromě vzezření jiné rozdíly. Všechny kultury jsou rovnocenné. Islám je kultura míru a ostatní země obohacuje. To navazuje na to, všechny kultury jsou rovnocenné.
za bídu a zaostalost ve světě nesou zodpovědnost vyspělé státy západu. Kromě odlišného pohlaví není rozdíl mezi muži a ženami. Národní stát se přežil, budoucnost patří světovému společenství, prostě globalizace. Ano. Tak tady se dostáváme, tady na těch zásadách se dostáváme zpátky k Rousseauovi a Marxovi. Všichni lidé jsou si rovní, že ano. Potom je tady zdůrazněna tedy v těch hodnotách, je zdůrazněno, jsou zdůrazněna práva žen, za který tedy bojují feministky, jaksi s postavením ženy evropské společnosti je to jaksi problematické, určitě je to dost jinak než v islámské společnosti, že ano. Třeba už v antice máme dvě pojetí. Máme pojetí Platónovo. Platón uvažoval o ideálním státě, kde měli vládnout filozofové. A kdo se měl stát těmi filozofy? Ti lidé, kteří ve veřejných školách v tom státě se projevili prokázali nejlepší výsledky. A to mohly být podle Platona i ženy. Platon tuto otázku dále nerozebíral, ale podle všeho si nějak žen příliš necenil. Určitě si nemyslel, že by ženy ohrozily postavení žen, ale on je nevylučoval. Dal jim možnost. Prostě podle něj žena je podle Platona vzdělavatelná. Ovšem, Platon měl žáka Aristotela, který už se na to díval jinak. Podle Aristotela je prvek aktivní, myslící, rozhodující, to je muž, a prvek závislý, podřizující se, pasivní, a to je žena. Asi. No. Máme tady ještě evropské myšlení další pojetí, tedy teoretická. Třeba zajímal jsem se náhodou o staré germánské právo a zjistil jsem, že za zabití ženy byl přísnější trest než za zabití muže. A zdůvodnění, že žena je důležitější jako zachovatelka rodu. Jak si, myslím, je to jasné, když zahyne 99 mužů a zůstane jeden a 100 žen, tak ten rod nevyhyne, protože ten muž může všechny ženy oplodnit. Ale kdyby zahynulo 99 žen a zůstalo tedy 100 mužů, tak už by to asi bylo těžké, když by měli na zachování rodu pouze jednu ženu. Tak proto podle starofrýského zákoníku se za zabití ženy byl větší trest, přísnější trest, než za zabití muže. Žena je pro rod, pro rodinu důležitější než muž. To je jiné pojetí. V praxi ovšem to potom v evropské, v tradiční evropské společnosti vypadalo tak, že žena se považovala za slabou, muž měl chránit, si cenil se, pěstoval se ideál rytíře, ochránce, žen, vdov, sirotku. Dovolíte myšlenku? No, prosím. Když jste říkal o té antice, z antiky vlastně vycházela církev křesťanská. Ano. To znamená, nesouvisí to nižší postavení ženy v církvi už z této doby? Určitě, k tomu jsem se chtěl dostat. Aha, pardon. Jako katolická církev, žena se považovala jako nesvéprávný. Podle evropského práva převažovalo pojetí ženy, už v římském právu, co by nesvéprávné bytosti. Žena, dítě je nesvéprávná a u soudu
před institucemi musí zastupovat muž, A ženy také nesměly zastávat úřady v katolické církvi. A žena v katolické církvi může být katechetkou, nebo může být abatyší, matkou představenou, ale nemůže se stát biskupem dosud, nemůže se stát kardinálem. Pozor, v katolické církvi. V katolické církvi. Ale v ostatních to neplatí. V jiných církvích je to různě, nemám teď přesně přehled. Protest v československé církvi už je provedená emancipace žen, tedy ženy můžou zastávat církevní úřady v československé církvi. Ovšem, pak průběhu vývoje to bylo ještě jinak. Bylo tady dědické právo a to se týkalo i státních institucí za feudalismu. Takže se ženy často dostávaly už o středověku a v novověku do čela státu. Máme to v Anglii v 16. století. Marie Krvavá, Alžběta po ní, Alžběta první, počátek 18. století královna Anna v Anglii. V Rusku v 18. století v Rusku se označuje za století carevem, to bylo Kateřina první, Kateřina druhá, Jelizaveta, taky tam měli Anu, myslím, teď nemám přesně přehled. Prostě 18. století byl v Rusku století careven. Takže to s tou v tradiční evropské společnosti měla diskriminace žen své meze. A byly tady možnosti, cesty, kterými se přes tady to dědické právo mohla žena dostat do čela státu. Žena ve vzdělání, kdy přišla první žena na univerzitu, kdy se stala první žena děkankou, nebo rozumíte, nebo něco takového, to taky to je nedávno přece, že jo, pane profesore? Relativně. Ano, já teď přesně nevím. Teď ne, ale historicky. Tak, v katolické církvi každopádně svým způsobem ženy byly uznány tím, že církev uznává světice a v katolické církvi je rozšířen, v jistých dobách byl velice rozšířen mariánský kult. No. To je jedna věc. Ovšem, problém emancipace žen je spíše problém vůbec celkové emancipace společnosti a přechodu od absolutistického státu k demokratickému státu, kde si všechny sociální vrstvy hledali své místo a to se týkalo i žen. Po francouzské revoluci byl vydán manifest práv člověka, se tvrdilo, že všichni lidé jsou si, hlásala se zásada tedy rovnost, svoboda, rovnost, bratrství. Všichni lidé jsou si tedy rovni, ale revolucionáři považovali za lidi pouze muže a na ženy zapomněli. Ovšem, objevila se tam spisovatelka, jmenovala se Olympe de Gougesová, nebo Olympe de Gouges, a začala tytéž práva požadovat pro ženy. V Anglii v té době žila podobná dáma, která je považována za jednu ze zakladatelek novodobého feminismu, Mary Wollstonecraftová. Jinak ovšem samozřejmě vynikající ženy v různých oborech, tady máme už z předchozí doby. Ve starověku se občas objevovaly filozofky. Jednu známe proto, že měla tragický osud. Zabili v Alexandrii fanatičtí mniši, jmenovala se Hypatia, je to matematička. Ovšem, jak už jsem řekl, máme tady světice,
křesťanské, třeba Terezii z Avily, snad původem pokřtěnou židovku, která občas měla problémy, když se příliš pletla do teologických záležitostí. No, dobře. Bude 30 na 7, tak jestli se budete chtít dát nějaký prostor na diskuzi ještě? Tak 7, abych to, aby to mělo nějaké ukončení. No. Tak. Tady, dobře, v 19. století tady máme potom hnutí za stejná politická práva žen a za volební právo. To od konce 19. století potom je to právo uskutečňováno, prosazováno postupně. V Československé ústavě z roku 1918 mají ženy všeobecné právo, volební právo. A jaksi neplatí už, že muž je hlava rodiny. V rodině je žena a muž, jsou žena a muž rovnoprávnými. Ovšem, je zajímavé, že nejpozději získali ženy volební právo zemí, o které by to asi nikdo neřekl, evropské. Švýcarsko. Ve Švýcarsku, ano. Až někdy, úplně až někdy na konci minulého století. 70. letech. Ano, až v jednom kantonu to ještě přetrvávalo, to trvalo ještě díl. To byl Appenzell, kanton Appenzell, myslím, Appenzell, Ausserrhoden. Tam až někdy do 90. let, myslím. No. Dobře, tady jde o ty, práva žen, tady v, nyní jde hlavně v dnešní době o ekonomickou rovnoprávnost žen, to znamená o stejné platy žen a mužů, žáno. A ovšem právě v rámci politické korektnosti prosazování tohoto požadavku se dostáváme zase do extrému, že se zavádějí kvóty, kolik žen má být zvoleno nebo má být zastoupeno v určitých institucích, nebo kolik má volit ve volbách. Většinou se mluví o kvótě 30%. To už... Prosím vás, pozor, to bylo nějak z Unie. U nás je problém, ale myslím, že z Unie přišel ten impuls. Nevíte o tom někdo? Ano, on to tady obchází v Evropě. Chytají se toho levicové vlády. Začalo se s tím ve Skandinávii, pak i ve Španělsku se to objevilo za vlády toho Zapatera. Konzervativní vlády o to spíše ustupují, hlásí se v zásadě ano, ať když ženy chtějí, ať volí a když prokážou, že jsou dobré a budou mít u voličů úspěch, prosím, ať jdou do funkcí, ať jsou tedy poslankyněmi, ať jsou členy vlády, ale kvóty naopak vycházejí z jiného principu, než je schopnost žen. Prostě jde o to, aby byly instituce zaplněny určitým procentem žen a aby tam ty ženy byly bez ohledu na jejich schopnosti, bez ohledu na jejich výkon. No, ovšem. Problém žen ani problém těch sexuálních menšin tedy není hlavním problémem. Problémem Evropy jsou a tedy otázky ty. Problém, který hraje roli v ty otázce politické korektnosti, je otázka menšin. Jaksi tady jde o to, že Evropa se stává prostě cílem, když si vystěhovalecká země se stává cílem prostě statisíce přistěhovalců. A hlavní problém tady v otázce té politické korektnosti je otázka tedy zařazení přistěhovalců, tedy mimoevropských přistěhovalců do
tedy evropské společnosti, kde je situace jiná od USA, názvy od USA, které jsou přistěhovaleckou zemí. Protože tady je tradice národních států. Ovšem, i tato otázka je tady diskutována. Představitelé tedy levicové korektnosti zaujímají odmítavý vztah k tradičnímu pojetí národa a národního státu. Zvláštní místo tady právě hraje ta otázka v souvislosti tedy s vývojem Německu za druhé světové války, kdy otázka národa byla propagandisticky využita tamnějším režimem. Ovšem vedlo to po válce tedy diskreditaci národního státu. Takže vývojově národní stát a národ je problematizován jednak teda v minulosti. Připisuje se mu to, že sehrál tedy významnou úlohu při rozpoutání tedy válek posledních tak dvou z těch letech v Evropě, zvláště tedy první a druhé světové válce. A za druhé je nepraktický, protože myšlení národa, uvažování v kategorii národa a národního státu jaksi vede k potížím při zařazování tedy přistěhovalců do evropských tedy společností. Proti národu a národnímu státu se prosazuje právní stát a proti dílčímu státu, tedy evropskému, se prosazuje Evropská unie, že ano. Eventuálně tedy světové společenství, jakožto něco, k čemu má vývoj směřovat. Ovšem, jak už jsem řekl, tady tato otázka je vedle otázky tedy těch žen, vedle ženské otázky tedy a vedle otázky těch sexuálních menšin opravdu tedy palčivou. Není tak pociťováno tady v Česku, jako spíše na západě. Setkal jsem se s tímto problémem v Německu, tam, což je zajímavé, po válce sice přišlo mnoho tedy vysídlenců, ale zvláště tedy mnoho mužů za války padlo, bylo invalidizováno, nebo po válce byli dlouho v zajetí, nedostávali se tam pracovní síly, tak už v 50. letech na práci, už asi v letech 52 a 53, přišli do Německa první gastarbeitři z Itálie. A pojímalo se to tak, že Německu to pomůže vyřešit krátkodobé tedy hospodářské problémy s pracovními silami. Ti Italové si vydělají peníze a pomohou tak svým rodinám, v případě si doma postaví domek, založí živnost a tak dále, vrátí se domů. A ono to tak fungovalo. Italové si vydělali, vraceli se do Itálie, prostě gastarbeitři. Pár jich v Německu zůstalo, založili si tam pizzerie, ale i ti tam byli tam zarazeni a zase jich tam nezůstalo tak mnoho. Podobně to vypadalo i s dalšími tedy gastarbeitry, kteří přicházeli do Německa, pokud se jednalo o evropské země a evropské národy. Přicházelo tam mnoho tedy Jugoslávců, také i ti většinou si tam vydělávali peníze a vraceli se domů. Rodiny měly v Jugoslávii, nebyl problém. Ovšem, nestačilo to všechno. Začalo se sáhat po pracovních silách z mimo evropských zemí a na řadu přišlo Turecko. Takže už od konce 50. let se v Německu také objevili Turci. A
přístup úřadu a německé veřejnosti byl obdobný přístupu Italům. Počítalo se, tak oni si vydělají a budou, jsou to gastarbeitři prostě. Oni jsou tady jako hosté, oni tady nejsou natrvalo, vydělají si peníze a půjdou zpátky do Turecka, postaví si domek, vybudujou si hotýlek a tak dále, nebo získají pracovní zkušenosti, které tam potom využijou doma. Jenže vývoj tady ušel jinak. To se ukázalo v roce 73. Kdy vypukla ropná krize. Ropná krize vznikla v souvislosti s arabsko-izraelskou válkou. Arabské země vyhlásily embargo na dovoz, začaly omezovat dovoz ropy a především začaly zvyšovat ceny ropy. Reagovali na to, využívali toho, to by země sdružený v organizaci OPEC, organizaci pro vývoz ropy, využívali toho, že vyspělé západní země jsou závislé na dovozu ropy, prudce zvýšili cenu ropy, ovšem na západě to bylo hospodářské problémy. Tam do té doby po válce panoval velký optimismus. Pomocí keynesiánských a monetaristických metod se doufalo, že ekonomika hospodářství poroste do nekonečna. Prostě v keynesianismu a v monetarismu se viděly léky na hospodářské problémy. Ovšem, když teď vypukla ropná krize, jak si vyspělé země si uvědomovali, že narazili na surovinový strop, čili že možnost růstu je omezená. A po roce 73 došlo ve vyspělých zemí celkové hospodářské stagnaci. Ovšem, to se projevovalo potom propouštěním pracovních sil a další pracovní síly pro Německo už přestaly být nabírány. V ostatních zemích to bylo podobně. Protože se velká část Turků ocitla bez práce, tak se předpokládalo, tak nemají práci, vemou si ranec a půjdou domů. A ono to dopadlo přesně naopak. Turci si uvědomovali, respektive jejich právníci, možnosti právního a sociálního státu. Oni nešli zpátky do Turecka. Oni tam zůstali. Chytli se toho sociálního státu, který je velmi štědrý, v tom Německu se z toho dá krásně žít, jako z takového průměrného českého platu. Si tam žijete, sociální hilfe tam je jako na úrovni takového slušného českého platu. Přišli tam Poláci a žili tam z té sociální hilfe a 50 marek z toho ušetřili. 5 marek jim stačilo na jídlo. Na den měli 13 marek. Dávky tedy, kromě toho, že jim sociální úřad zaplatil bydlení a zdravotní pojištění, tak měli celkem se vyplácelo 13 marek na den kapesné a dalo se vyjít s 5 markama. Jako a takový přistěhovalec z Polska, nebo často to byl tady, já jsem se s nima stýkal, tak velmi zvyklý šetřit, tak z toho 50 marek ušetřili a to dělali jiní a ještě těch 50 marek posílali domů, někam do nějakých zemí a živili tam nějaký lidi. Z toho dalších, protože ještě byl výhodný kurz marky. Asi dovedete si představit, jak tento sociální stát byl tedy využíván. Německo a Západ se stal cílovou zemí pro různé přistěhovalce. A
často takové, který cíleně šli po tom německém sociálním státě a z toho důvodu se hrnuli do Německa a žádali tam potom o politický azyl. Čili hlavním problémem potom, a což je i problém této politické korektnosti a konfliktu hodnot a sporů ve společnosti, tedy v těchto vyspělých zemích, je tedy teď otázka, jak přistupovat, jak se chovat k těmto menšinám, k těmto lidem. A jsou názory, které jsou politicky korektní. Znamená, jsou ohleduplné vůči těm přistěhovalcům. A když je názor jiný, tak je prostě, dochází tady k potlačení, ten názor je tabuizován. Zatím. Ano, jak si tak se chová mainstream, tedy hlavní proud, tedy médií, jsou ty oficiální média i ty nejdůležitější, tedy noviny. Prostě tady vytváří tady tabuizovaná témata. Hlavně se to týká tady tyto otázky menšin, těch nově vzniklých menšin v západní společnosti. No. Ovšem, tady tato tabuizace je zajímavé, týká se to i vědy, pokud by přicházela s názory, které jsou v rozporu s představami politické korektnosti. Jako, pokud je o společenské vědy, tady zvláště tedy neoblíbené se stalo měření inteligenčního kvocientu. Protože podle představy politicky korektních jsou všichni lidé rovní a při měření inteligenčního kvocientu vycházejí najevo rozdíly. Měření ukazuje na rozdíly mezi lidmi. A ovšem s tím se ocítá jaksi nemilosti i celý směr, který spojuje společenské vědy s biologií. Od 70. let se tady objevil směr sociobiologie. Jaksi politicky korektní učebnice dělají co? Tento směr prostě ignorují. Se podívat, jestli tam je sociobiologie a nemají rádi ani třeba sociální darwinismus. Dawkins, Wilson jsou hlavní představitelé sociobiologie. Prostě sociální rozdíly je možno vysvětlit ekonomicky podle politicky korektních, to je vyplývá z marxismu. Kdo to vysvětluje na základě biologie, prostě tak směřuje, nasměrovává k rasismu. A to je právě ta nešťastná sociobiologie. Prostě tady v sociálních vědách jak určil hlavní směr svého času původem francouzský žid, který se jmenoval Durkheim. Byla to významná postava. Ovšem, on tvrdil, sociologie se zajímá, společenské vědy se zajímají sociálními jevy. A ty jsou sui generis svého druhu. Vzniká,
vytvářejí se v procesu společenských vztahů, prostě i geneze v procesu společenských vztahů, jak se po tisíciletí vyvíjeli. Převádět je na nějaké biologické vlastnosti je redukcionismus, to je nemístné. Prostě, že Dirgem odmítl proto spolupráci s biologií, ale i s psychologií. Prostě, tady je líní, dělící linie. Psychologie se zabývá tím, co je dědičné, znamená možná inteligenci nebo prostě dědičnými vlastnostmi, které jsou prokazatelně dědičné, a to, co je získané výchovou, vzděláním, zkušeností, tím se zabývá sociologie. Čili tady je jasná dělící linie. A sociologie nechtěla mít nic společného s psychologií. Ovšem teď tady s tím měřením IQ a tady se spojováním sociologie a biologie. Prostě se začíná zase ve společenských vědách prosazovat biologismus a ten politicky korektní, tedy navazující na marxismus a neomarxismus, odmítají. Jejich přívrženci dělají kravály proti profesorům na univerzitách, který nějaké takové názory zastávají. Problémy měl jeden profesor, který měřil IQ a sledoval rozdíly mezi různými národy a rasami a zjistil značné rozdíly. A tak když potom přišel na veřejnou přednášku, tak ho tam polévali vodou a pánovi už bylo přes 80, nebrali na to odhad, že to už byl starý člověk. Tam radikál, tam na něj vylil na hlavu vodu z plastové láhve. Profesoři, kteří zaujímají tyto názory, mají často potíže s levicovými radikálními studenty, který můžou dělat i při přednáškách kravály. Něco takového jsem zažil v Německu. Přímo můžu vyprávět o osudu jednoho profesora původem z Řecka. A čas od času slyším o jiných případech. Už je 5 minut po 7. Dobrý. Bude chvíle na diskuze ještě. No, dobře. Na dobrý. Já bych tomu ještě řekl. Proto jsem pozorňovala před 20 minutama, ale... Jak si průlom tady představují někteří publicisté, kteří jdou proti politické korektnosti. V Americe vynikl tímto nedávno zesnulý Samuel Huntington, který nakreslil novou vizi světa, který bude rozdělen podle kultur, které jsou odlišné, nebo Patrick Buchanan. A pak v souvislosti s tím měřením inteligenčního kvocientu se tam objevila kniha, která vyšla v roce 1994, vydali autoři Richard Herrnstein, tedy židovského původu, což je zajímavé, a Charles Murray. Kniha se jmenuje The Bell Curve, křivka ve tvaru zvonu. A kde říkají, tak jak se lidé mezi sebou liší inteligenčním kvocientem, tak se liší i svým sociálním zařazením. Jsou buď dole nebo nahoře. Ti, co mají vysoký IQ, jsou nahoře a mají dobré společenské postavení. Ti, co mají nízké IQ, tak vykonávají nějaké hrubé manuální práce, to se rozumí samo sebou. Čili sociální rozdíly jsou tím pádem přirozené. Ale podle politicky korektních jsou všichni lidé rovní, v podstatě stejní, všech sociální rozdíly jsou nespravedlivé, nespravedlnost. A když někdo tvrdí něco jiného, tak je ho třeba umlčet, když je to profesor, tak se mu udělá kravál při přednášce. Nedávno měl v Brémách nějaký sexuolog, ale to už je, myslím, zpětně profesor sexuologie, který se tam
chytil s radikály. No. A pak tedy mimo politickou korektnost jsou politické strany, že ano, ty často jsou, může někdo označovat za neofašistické nebo neonacistické, ale ten původní nacismus byl jednak obsažen v vůsovském principu a požadoval dobytí celého světa. Ty nové strany jsou lze označit daleko skromněji za xenofobní, nechtějí dobývat žádný svět, nechtějí nikam táhnout do války. Otázkou je pro ně soužití původního obyvatelstva s přistěhovalci, případně otázka vůbec, otázka dalšího přistěhovalectví. Protože tady začíná vznikat obava, že vyspělé západní země, kde je nízká porodnost a kde je blahobyt, jsou cílem přistěhovalectví z ostatních zemí, které může začát znamenat, že to původní obyvatelstvo se tam ocne v menšině. No to něco takového postihlo i Africkou republiku a něco takového hrozilo Sovětskému svazu. On se rozpadl včas, protože tam byla velká porodnost muslimů ve středoasijských republikách a nízká porodnost nulová, nulový růst obyvatelstva u Rusů. Takže Jelcin asi věděl, proč ten Sovětský svaz rozbil. No. Takže tady ty otázce těch nových, tedy nekorektních, tedy politicky pravicových stran. U nás je to, u nás máme málo cizinců. Těch, jaksi hlavní problém, tedy pokud je o ty cizince, činí tedy představitel, tedy přistěhovalci z jistého světa, tedy jsou to přistěhovalci z islámského světa. Oni si to představují celkem správně a jednoduše. My si ponecháme svůj jazyk, svoji kulturu, svůj životní způsob, svoji šariu a v Evropě přijmeme evropskou vyšší životní úroveň. Tak. A zbytek Evropanů se tomu musí přizpůsobit. Jistě, jak známo, islám je dost, tedy buď jak buď je, dost sebestředný a je problém pro islám uznat rovnocennost ostatních náboženství. No. Takže problém tedy cizinců, tedy Evropě tedy a v Americe je tedy problémem, nejenom tedy problémem tedy přistěhovalců ze zbytku světa, ale nyní hlavně tedy problémem přistěhovalců z islámského světa. No. A to je otázka, to je teď středobod té politické korektnosti, jak k ním přistoupit na jejich požadavky, prosadit multikulturalismus, to znamená vedle sebe tady v Praze, v Berlíně, všude budou žít rovnocenné dvě odlišné kultury, kultura původního obyvatelstva a kultura vycházející z Koránu a Šarii. Takhle, dobrý. Už je skoro 7:15, tak možná... Já děkuju za pozornost. Přemýšlela, kdybych tady chtěla mít 30% zastoupení žen, jestli bych musela oslovovat náhodné dámy před knihovnou nebo vyloučit půlku publika, ale jinak mi přijde, že možná ty věci, které jste všechny jmenovala spolu, úplně nesouvisí, že jako ne všechna politika, ne všechny jakoby výrazy, které se dneska používají, třeba manažer a zároveň jako... To je spíš móda. To je spíš móda. Afroameričan, že by se dal spojit všechny pod politickou korektnost, že je to několik různých věcí vlastně zároveň. Jistě to manažer to trošku to s tím... Je to sice jazyková změna, ale
to s politikou to příliš nesouvisí. Ale spíš jenom jak pokus s politikou, tak s vědomím české národní malosti a snahy se přizpůsobovat až příliš. A jenom tady je dotaz, ale já bych jenom trošku uvedla na pravou míru, jako v té vědě, že si přece můžeme do velké míry říkat, co chceme o inteligence, o takovýhle věcech. My se přímo, že u nás na pracovišti měřením inteligence zabýváme, vydali jsme články o tom, že se třeba u mužů dá inteligence poznat víceméně jako od pohledu, že ženy dokážou odhadnout podle vzhledu inteligenci muže a že tam není to pěkné velovské rozložení nebo něco takového, ale že to má ta křivka tvar jako takovej omezenýho jako kopečku, Gaussova že vlastně křivka. Tak není to právě přímo Gaussovka, ale že jako přijde nám, že člověk je čím je inteligentnější, tím je hezčí, ale pak to dosáhne nějakého vrcholu a v té chvíle se zase jako ta závislost mění opačně. Ale a slyšela jsem u nás běžně přednášky třeba o tom, že jsou rozdíly v inteligenci mezi jednotlivými rasami. Třeba Jan Zrzavý o tom přednáší na etologických konferencích a podobně. Není problém to říkat, protože v té vědě se vlastně chápe, že to, že mají Asiati o 5 bodů víc než my a Černoši o 5 bodů méně než my, neznamená, že každý Černok je blbej a každý Asiat je genius, že jo? Ale že to má individuální rozdíly, které jsou ještě mnohem větší a že nemůžeme posuzovat na základě něčeho takového třeba jako jednotlivé lidi. Takže on to není problém tohle to říkat ve vědě, on je problém, až se to přenese třeba do sféry jako publicistiky, kde se potom novinář se píše velikánský článek o tom, že lidi jsou úplně blbí. Pak to začíná být problém a pak chápu, proč to někteří lidé chtějí omezovat a cenzurovat, ale na té vědecké úrovni to v současnosti problém není, aspoň teda ne u nás a vzhledem tomu, že některé takovéhle články běžně vycházejí v mezinárodním tisku, v amerických časopisech a tak dále, takže to nemůže být až takový problém ani vlastně jinde. Ano, ale... Tady byl dotaz a tady. Ty debaty přiřazené k té LGBT parádě letos poprvé ukázaly, že pravděpodobně v příštích letech můžeme čekat, že oni narazejí v reálném životě na to, co by jim každý rozumný člověk řekl, kdyby jenom nebyla ta tabuizace. Že totiž po LGBT, to je lesbicko-gejská, transvestitní, bisexuální, a teďka ještě k tomu přiřadili asexuály, což je kuriozní, protože to okamžitě vyvolá otázku, co teda hypersexuálové, že jo? Ale nicméně teda ta lépe se utlačuje asexualitou, takže teďka následující, a to každý, a já jsem to samozřejmě psal už před lety, že po nich bude následovat pedofilie, zoofilie a nekrofilie, jo, v tomhle tom pořadí, jo. A sadismus. No, ten je v pořádku, protože ten je nějakým způsobem ustájený, ten se tam přiřadil letos, jak si se přifařil a nic. To je zajímavá otázka, jenom říkám, chtěl jsem říct tohleto, že narazili na sebe dvě tabuizace, z nichž ta americká, když se podíváte na ty případy, s tím se Amerika moc nechlubí, a když třeba 25-letá učitelka nějakým způsobem svede nešťastného 14-letého chlapce, tak se potom podívejte na ty seznamy, to je normálně ty ženy, které jsou vyfocené v těch amerických internetových stránkách, to je pohled koncentračníka chyceného na útěku, jo. Ty hrozí prostě neuvěřitelný tresty, prostě 19 let ve vězení a takový, ačkoliv jinak v Evropě tohle to byla naprosto asimilovaná věc, kdy dvorní dáma měla svý páže a pravděpodobně ho taky zasvěcovala. A právě chci říct tohleto, když se tohleto stane v Čechách a nějaká učitelka prostě se nechá nafilmovat nebo je nafilmována a zveřejněna, že se svým dospívajícím, tak je to taková kuriozita, se kterou celkem s pochopením. A problém je v tom ten, že Američani, kde teda dobře vědějí, že se nemůžou, že ta ani necekne, že ta učitelka prostě v té Americe ani necekne na to, že aby pochorovala ulicema jako ty homosexuálové, jo. Tak tady to bereme jako liberálně. A protože oni se to pokoušejí vyvážet k nám, ty gay parády, tak u nás sválně uvidíme v příštích letech, protože oni už letos, když se jim ozvali pedofilové, jako ty pozitivní pedofilové, tak už nevěděli, co s tím. Že oni nemají od svých řídících orgánů ze Spojených států, nemají směrnice. Jak s ním? Zajímavý, ano. Neúčastnil jsem se. Tam
Máme dvě minuty, jo. A vedlý bych řekl, že jsem šel sem a domníval jsem se, že se dovím, že je korektnost, která je nějak uznávaná obecně. A vidím, že korektnost například mezi civilizace má je úplně různá. To je jasný, ale že i v naší společnosti mezi jednotlivými skupinama lidí a jednotlivcema se za korektní považuje po každý něco jiného. Čili to, co se říká někde v politice, že to bylo nekorektní chování té strany nebo oné strany, tak to je čistě soukromý názor a že to nic objektivního není. Promiňte, že tohle to je můj závěr. Jo? Ale jinak ta historie, prosím tě, děkuju, to bylo strašně zajímavé. Až na ty slovíčka, které jsou korektní nebo nekorektní, to bych zapomněl. Ale ta historie byla velmi zajímavá. Děkuji. Děkuji za uznání. Já bych jenom... Proč jsem reagoval těm projevům společenským, který se týkají menšinám a náboženské reakce. Jak uvedl pan přednášející, například, že ten z islamského světa, podle říkám, nechci hájit islám, jako vůbec tyhle ty náboženská přesvědčení lidí opravdu mě nezajímají, dokud na základě jich nejdou ubližovat. Ani mi to nezajímá někoho vědět, jestli je křesťan, jestli je osob, opravdu nezajímám se osob. A ačkoliv jsem vyrost já sám jako vzorek toho, proto o tom bych chtěl trošku jako se změnit, z prostředí, které je islámsky dominantní, jako z hlediska statistiky, jako v populaci, jo, vnímám tohle označení jako za riskantní, jo, jako jistě, že jo, on si ponechává tu jeho víru, jo, ten jeho islám a bere ty výhody tohoto světa. Tak tudíž je vidět, že je to jenom ekonomický náhled, jo, to není vůbec, jako, to je ekonomická reakce, jo, z těch lidí, nemáte ten dojem? Já teda nesítím a nikdo mě neviděl v nějaký mešitě a nikomu nevnucuji moje názory. Ani nemám rád, jako upřímně řečeno, když se mi někdo ptá na to, jako čemu věřím nebo ne, protože právě aby se k tomu nedošlo. Jako, a nechtěl bych se nikoho zeptat. Jo? Takže pravda může být jediné, u kterého tohle to je pravdivé. Jo, že on cítí, jako, že má vyslání jako šířit nějakou svoji víru a tohle a transplantace jeho původní komunity, ve které žil, v cizí, jako, jo, v roubování. Ale konec konců tohle je lidské. Jako, Čech, když odejde z Čech, jako ví dospělý nebo kdokoliv z jeho společnosti dospělý, když odejde, opravdu bere svoji kulturu. Tam se přinaučí, přidá k tomu něco, ale nijak nepřijde a už nejsem tě, jako, protože něco ne, nebude. Jo? A není žádný lidský jedinec, který se chová jinak než tak. Může k tomu jako adopce, jako asimilovat další hodnoty lokální, tak, aby tam mohl žít, jo? A nevadil jim, ani by jim nevadil. Jo? Jako, on jim nevadí, oni mu nevadí. Já si myslím, že tohle je lidský. Ano. Příklad, Evropani, když jeli do Afriky, ze které já pocházím, se nenaučili tam těm místním kulturám a podrobili se a tak, ale začali je civilizovat. Jako to, co psal ten Francouz, ten, jak se jmenuje, ten Le Comte de Gobineau, tak já mu rozumím samozřejmě, když jeho zemi všechno prostě kolonizuje, proč by psal o Černoši, že jsou to lidi jako my, jako mají stejné hodnoty. Oni nevědí, kde je Gobineau. A on to ví. Le Comte Arthur de Gobineau je nějaký diplomat francouzský, který žil v 19. století. Založil moderní rasismus. No, jako by, říká se o něm, ani tohle bych moc neřekl, jo, není to úplně jistý, jo. Určitý lidi si domnívají, že on inspiroval jako toho Goebla, jo, že jste se z něj inspirovali, ale i tohle je pochybné, jo. To záleží, jo, teď nemáme čas to brát. Ale to je jisté, že nemohl psát něco jiného. Podobně jako Hegel, jo, který psal, uváděl, že Afrika je nehistorická, jo, a tak dále.
že to je nehistorický jako kontinent a tohle. To je jasný, teď to bylo vyvrcholení koloniální doby. Běžte, vemte ty to bohatství a to tak se patří, protože by pochvaloval Černochy. Mně to nevadí, mě to ani neuráží, jako že když někdo řekne Černoch nebo někdo a tak. Negri to a tak, jako negro, latinský je černý, jo? Ale já to beru jenom tak, že to je pracovní jako myšlenka a tak, jako kajdeš, kdo je černý, kdo je bílý? Když jste bílý, tohle je bílá barva třeba. A kdo tak vypadá, jo? Rozumíte, jako tak jako opravdu tohle, na to já nemám žádný emotní to, když mi někdo řekne černo, tak se otočím a podle toho, jak se chová, jestli se začne jako agresivně chovat, tak uvidím, jestli co. Začnu prostě mít jako brány to, jestli, aby mi neublížoval, že všechno, jo. Ale pozor na to, a to je výzva reálních inteligentů, intelektuálů, všech, jo. Všude, aby prostě s těmi otázkami uměli pracovat tak, aby nedocházelo k vzájemnému ubližování zbytečně. Jo? Protože do toho to jsou tam takové nuance, že toho se dá tak tolik dát, jo? Příroda se tak chová, opice tak... Ne, lidi nejsou opice. Lidi mají civilizace a kulturu, opic to není známý. Samozřejmě oni vyvíjeli nějaký jazyky jako znakový a tak, nebo něco, co my říkáme, to je jazyk. My to vnímáme, my to interpretujeme v nějaké logice, jo, která není konečná. Teď ještě k tomu. Napsal Piaget, Jean Piaget, jo, epistemologii genetik, a tam opravdu dokazuje, že není možný jako vyvozovat tu lidskou inteligenci geneticky. Jo, jestli to chcete, vám to ukáže. Jo? Tam to dokáže, vtět je i Mandelbrota, znáte, to je jeden z nejlepších matematiků, který jako prokopník té moderní matematiky, ze který je internet. Jo? A ty co počítat čeho to, tam je to logicky opravdu doložený. My chci vás uchnout. Petře, ty jsi ještě něco zeptat, tak máš 10 minutu. No já jsem jenom k tomu přistěhoval. No ne, já to mám krátký, když to měl hodnotit. Jenom jsem chtěl navrhnout, jak si lidem, kteří mají problémy s přistěhovalectvím do Evropy, že je to velice jednoduše řešitelný. Ona ještě nedoběhla tady kolonizace, takže je třeba vrátit dělochy z Amerik a ze Severní Asie a z Austrálie zpátky do Evropy a ty neevropany vyslat zase ven a bude to tak jako spravedlivější. A musíme ty běloši, kteří se nám rozběhli po těch kontinentech, vrátit zpátky. To nebude. Jo, takže děkuju za přednášku a rychle ven, protože tam